Dobrý den, je čtvrtek 2. března a já vás vítám u regionálních zpráv. Správa železniční dopravní cesty zruší nebezpečný železniční přejezd u Sjednatých lázní v Ostrožské Nové Vsi. Zmizí tak současná cyklostezka, kterou nahradí nová příjezdová komunikace. Už v březnu by mělo začít kácení stromů, které lemují současnou cyklostezku mezi Sjednatými lázněmi a Ostrožskou Novou Vsí. To je totiž první důležitý krok k tomu, aby se na místě stávající cyklistické trasy mohla už za několik měsíců objevit nová přístupová komunikace do Sjednatých lázní. A aby tak správa železniční dopravní cesty mohla definitivně zrušit nebezpečný železniční přejezd, na kterém vyhaslo už mnoho životů. Podle posledních informací, které máme, tak byla vysoutěžená firma. Ta konečná cena je kolem 25,5 milionů korun. Nicméně ještě se nějakým způsobem dotahují záležitosti stavebního povolení, protože těch stavebních povolení je tam několik. Vybudování nové komunikace tedy zainvestuje správa železniční dopravní cesty, která ji pak předá do majetku obce Ostrožská Nová Ves. Obec bude komunikaci udržovat. Stávající cyklostezka tak definitivně zmizí a změní se i její napojení na komunikace v obci. Namísto ní tam bude právě tato komunikace, která bude pro smíšený provoz jak osobních automobilů, tak cyklistů. A vedle této komunikace ještě bude chodník pro bezpečný přechod chodců z lázní do obce. Při té stavbě určitě dojde i k úpravám toho terénu a těch záležitostí kolem silnice, takže bude to úplně celkově jaksi řešeno i z hlediska té bezpečnosti, protože po té silnici bude jezdit mnohem více osobních aut do lázní, takže opravdu se snažíme, aby ta situace tam byla co nejbezpečnější. S těmito změnami obec chystá i změnu přednosti. Po dokončení prací bude trasa od hlavního tahu do lázní stanovená jako hlavní komunikace. Poslední fází stavby by pak měla být úprava zdejšího železničního přejezdu, s kterou se počítá v červenci. Nebezpečný železniční přejezd u lázní bude definitivně rozebrán. Stavební práce výrazně omezí cyklisty. Pro ně je naplánována jediná možná bezpečná objížďka, to je přes kolem jezer, přes les do Kunovic a Uherského Hradiště. Samozřejmě to je nepříjemnost, protože ta cyklostezka je velmi frekventovaná, ale jiným způsobem jsme se nemohli dohodnout. Práce na výstavbě nové komunikace by měly trvat asi 3 měsíce. Po tu dobu tak cyklisté budou muset jezdit oklikou. Lidé s mentálním a kombinovaným postižením mohou už měsíc využívat novou terapeutickou dílnu Klíček oblastní charity Uherské Hradiště. Její hlavní náplní je především rozvoj sociálních a pracovních dovedností. Oblastní charita Uherské Hradiště otevřela od ledna novou terapeutickou dílnu Klíček, která se nachází v dřívějších prostorách centra Labyrint. Do areálu mateřské školky v Jarošově teď několikrát týdně dochází uživatelé s mentálním a kombinovaným postižením, aby tam trávili svůj volný čas. Usilujeme o to, aby se co nejblíže jakoby dostali k tomu běžnému životu, učí se různé nácviky vaření, praní prádla, žehlení. Až bude jaro, tak se těšíme, že budeme pracovat i na zahradě, která je tady v okolí. Uživatelé mají zájem i o keramickou nebo pracovní dílnu, kde se učí rozvíjet motoriku. Práce se dřevem baví i Hanu Němčekovou. Montování, natírání, lakování nebo smírkování je pro ní relax. Chtěla zkusit něco nového, proto začala navštěvovat terapeutickou dílnu, do které dochází 2x týdně. Jednou je v truhlářské dílně a podruhé se věnuje domácím pracem. Jako montování už jako trošku více umím, ale ještě se chci toho více naučit montovat. Ještě židle nějaké si chci naučit montovat, ptáčí budky, krmítka se chci naučit montovat, beddingy se chci naučit montovat. A v pátek tady vařím. A chytlo mě vaření aj, takže se chci naučit vařit a péct. Za tu dobu se naučila vařit polévky a guláš, stejně tak jako její kamarádka Maruška, kterou ale baví hlavně zpívání. Náš pamen tíše zháší, víte dalších let, když zahořel byl to zázrak, z čistého nebe blesk. V současnosti má terapeutická dílna 20 aktivních uživatelů, kteří se střídají v docházce v průběhu celého týdne. Dveře se pro ně poprvé otevřely 17. ledna.
Teďka po tom otevření je hlavním cílem si vybudovat nějakou takovou základnu těch stálých klientů, aby jsme měli dobré jméno, aby se k nám i nadále rádi vraceli, aby jsme teda se mohli podílet i na procesu transformace pobytových služeb. Častými klienty jsou totiž uživatelé chráněného bydlení. Terapeutická dílna je pro ně návazná služba. Učí se tam sociálně pracovní dovednosti, které pak mohou využít v běžném životě. Podporu a motivaci v činnostech jim poskytují sociální pracovnice a dokonce za čas strávený v dílně nemusí nic platit. Službu pro uživatele provozuje oblastní charita Uherské Hradiště zdarma. Působivou výstavu k výročí svého založení otevřela o víkendu v Uhersko-Ostrožském zámku šermířská a divadelní společnost Memento Mori. K vidění jsou tady historické kostýmy, dobová vojenská zbroj i fotografie mapující dějiny tohoto souboru. Původně šermířská skupina, která se postupem času vypracovala i na divadelní společnost, vznikla přesně před čtvrtstoletím. Za všechno tehdy mohl tramping, který původní členy zavedl na hrady a odtud už byl jen krůček k historickému šermu. Začínali jsme od nuly, neměli jsme nic, nebyla literatura, nebyl internet, nebyly žádné informace. První boty jako s tými jsme si šili sami. Kopírovali jsme si anglické, německé, francouzské knihy, abychom se dostali aspoň k nějakým obrázkům a informace v podstatě tenkrát se nedali sehnat. Postupem času se skupina začala vyvíjet. Tvrdý trénink přinášel první úspěšná vystoupení i první zahraniční nabídky. Společnost se pak prosadila i v televizi a filmu. Celou 25-letou historii souboru zachycuje právě otevřená výstava na Uhersko-Ostrožském zámku. V podstatě tady může vidět zbraně a zbroje od antiky přes gotiku, renesanci, baroko, až někde k napoleonským válkám. Všechno to, co tady vidíte, tak jsou v podstatě rekvizity divadelní naše a repliky, se kterými se běžně vystupuje. Návštěvník tady může vidět například zbroj římského legionáře s pověstným krátkým mečem Gladiem. Temný středověk zastupuje řada mečů, kopí a brnění. Zajímavostí je, že všechny historické divadelní kostýmy, které si zde může divák prohlédnout, si soubor vyráběl sám. Výstava v Uherském Ostrohu potrvá do konce března. Soubor Slováckého divadla oživila nová tvář, Barbora Nesvadbová, která v současnosti zkouší hned několik inscenací. Hraje třeba v úspěšné hře Králova řeč, ve které se ujala role vévodkyně z Yorku. Inscenace Slováckého divadla obohacuje nová tvář. Do hereckého souboru přišla koncem minulého roku absolventka brněnské Janáčkovy akademie muzických umění Barbora Nesvadbová, která v divadle už dříve hostovala v rámci komedie Táta. Tam hrála jednu z hlavních rolí. Tak slovo dalo slovo a počase, když mě oslovili k nové příležitosti, tak se z toho vyklubalo angažmá. Nabídka byla na roli královny Alžběty v inscenaci Králova řeč. Role královny pro ní nebyla jednoduchá a vyžadovala důslednou a pilnou přípravu. Nejvíc práce jsem měla tak v období té poloviny zkoušení, kdy už člověk měl podávat určitý výkon a byl čas, aby se začaly řešit ty nuance té konkrétní postavy. I když nehrála poprvé, cítila určitou nervozitu. S mnohými kolegy se totiž na jevišti ještě nepotkala. Kolegové tě mě přijali velice vlídně. Měli o mě starost, jestli rozumím všemu, čemu mám. Posílali mě do jednotlivých místností, které jsem neznala, jako vlásenkárna, garderoba. A opravdu se o mě starali. Před současným stálým angažmá pracovala jako herečka na volné noze. Působila třeba v divadle Polárka, brněnském divadle Feste nebo divadelním studiu Marta. S tím, že skončím v Hradišti, jsem nepočítala, ale bylo to jedno z mých přání. Já jsem neměla úplně nikdy konkrétní sen o konkrétním divadle, konkrétním městě, ale Hradiště pro mě byla varianta, která pro mě znamená být doma, protože jsem z Hodonínska. Ke Slováckému divadlu měla vždycky dobrý vztah a současné herecké kolegy chodila podporovat ještě jako divák. Na zdejší představení totiž jezdila se školou. Tady mám spoustu spojitostí se svým obdobím na JAMU. Je tady Peťka Staňková, moje spolužačka, Martin Hudec, který byl v nižším ročníku. Hraje v inscenaci Autista, kterou napsala moje kamarádka z dramaturgie a
královu řeč dramaturgovala další moje spolužačka z dramaturgie, takže mám pocit, že se tu propojují takové dva světy. Pro mě ten svět toho, co jsem neznala, znala jsem to jenom jako divák, a ten školní svět. Oba světy se však pro ně staly skutečností. V současnosti přezkoušela za Alžbetu Kinclovou roli v inscenaci Autista a ještě ji čeká kniha o hřbitově. Zkouší také pohádku o Květušce, Zahrádce a babici Zimici na motivy Hrubýnova Špalíčku. Mimo divadelní prkna ji ale nejvíce zaměstnává zabydlování v Uherském Hradišti. Práce studentů ateliéru grafického designu Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně vystavují právě teď v Napajedelském muzeu. Výstava plakátů představuje výběr z jejich tvorby za posledních 20 let. Ateliér grafického designu Fakulty multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně je nejstarší částí tohoto institutu. V loňském roce oslavil 20 let od svého vzniku a právě to je důvod, proč v Napajedlích vystavují práce jeho studentů. Naše prostory vlastně jsou naprosto ideální pro výstavu takového formátu a myslím si, že se tady vyjímá úplně krásně a ty plakáty tady mají své hodnotné místo. Většina vystavených plakátů soutěžila v národních i mezinárodních přehlídkách. To, co je tady k vidění, patří k nejlepším výtvarným dílům, které v ateliéru grafického designu za posledních 20 let vznikly. Tentokrát je to segmentované do 5 sekcí, jako je kulturní plakát, reklamní plakát, sociální, apelační, školní práce a typografický. A vlastně ukazuje podle těch témat, jak se studenti vyrovnávají s těmato tématy. Na výstavě můžeme vidět například grafiku, která v roce 2008 zvítězila v soutěži s tématem Evropa bez hranic. Vystavují se tady ale i další unikáty. Jsou tady zajímavé plakáty z různých soutěží, například Keeping Memory Alive o holokaustu, které byly vystavovány v Bruselu. Studenti zajeli do Izraele a různé další. Je tady to hodně, některé plakáty jsou jenom výběrem z určitých sérií, například Responsible Capital, zodpovědný kapitalismus, zase kolekce 25 plakátů. Dá se říct, že ty plakáty, které jsou tady, jsou asi tak možná 20 toho, co bylo vytvořeno na škole. Expozice s názvem Studentský plakát bude v Napajedelském muzeu k vidění do března tohoto roku. Děkuji vám, že jste sledovali dnešní zprávy. Mějte pěkný den.